mají většinou velký počet dětí, se nedostává bydlení. Cena půdy na Kosovu jde do nereálných výšek. Međutim, odnose su se pogoršali 80. godina kada je taj komšija koji je došao iz Albanije, Albanac, znači direktno je živeo pored naše moje kuće, on i njegova supruga su izašli na ulicu i počeli da proteruju moje starije sestre, rekavši im da moraju da odu za Srbiju jer je taj deo Kosova i Metohije, zapravo celo Kosovo i Metohije, Albanija. Znači to je bilo negde 80. godina. Ovde su bili 200 srpskih kuća. Sada su svega 5. Sve je to otišlo od terora, od pritiska. Živim na ovom imanju koje vredi 2 milijarde. Pre pola sata bio je jedan Albanac, ucenjuje da mi kupi zemlju, sve to i stoku i krave i svinje i konja za 400 miliona. Kako ću, da kako ću to prodati? Gde ću živeti ja na ovakvim lepim imanju? Vrše mi pritisak. Albanci. Eto tako, ne znam dokle ćemo da izdržimo i kako da izdržimo. Aby se dostali k majetku, zabili zločince z řad Albánců paní Miličič postupně muže i syna. Dokumentární film o jejím příběhu se v tehdejší Jugoslávii nesměl promítat. Prý, aby nenarušoval bratrské soužití národů. Byly napadány srbské kulturní památky, svědci tisícileté přítomnosti Srbů na Kosovu. Nebyly ušetřeny ani srbské hřbitovy. Za vreme okupacije pljačka nismo 3-4 puta. Samo živu familiju smo izvukli odavde. Posle toga smo se vratili ponovo, pravili smo kuće, stvorili život. Onda, evo sad, pre 4 godine morali smo da napustimo, kako su nam kuće srušene, kako su vrata, prozori, paljevine, česme, sve digli i odneli. I vidi kući mi zapalne, skinuli građu sa podruma, sa kuće, razbivali zidove, vrata uzeli, plus i zapalili mi gornju kuću. Kad sam došao, sve pod kućem i skinuli sve. Kad sam to primetio, otišao sam u stanici milicije da javim. Stanica milicije odmah izvestila SUP, SUP je došao i snimao na lice mesto. I nikakve mere još dan i danas nije preduzeo. Ovog meseca, 11. kuću mi zapalili. Opet sam bio u stanici milicije, prijavio sam, oni su prijavili SUP-u, SUP je došao opet isto na lice mesto, je snimao i nikakve mere još danas, do danas nisu preduzeli. Vidimo da nema ništa pomoć od vlasti. I više od danas, neka gori kuća, neka nosu, nikome neću da javljam. Titova ústava z roku 1974 znamenala pro Kosovo úplnou nadvládu albánské administrativy. Srbové, ale i další etnika žijící na Kosovu se začínají bouřit. Jejich vůdcové jsou zavíráni. Protestní pochody před parlament nepřinášejí žádné zlepšení. Mi od opštine do pokrajine na Kosovu nemamo nikakve pomoći. Radne grupe dolaze, samo se najedu, samo se kalajšu, samo se to, sve hrano. Da vi kažem pravo i zdravo, mi ne možemo više da izdržimo ovaj teror. Srbové spontánně organizují obranu, ale velká část jich odchází na klidný sever. Když chce Jugoslávie na jihu svého území zavést zákon a pořádek, naráží na organizovaný odpor, jako by právo a zákonnost bylo něco, co kosovské Albánce utlačuje. Rudé vlajky s pěticípou hvězdou, albánskou orlicí a symboly islámu. Směs komunistické agitace, náboženství a nacionalismu. O boji za občanská práva nemůže být ani řeči. Přesto kosovská policie ale zasahuje téměř výhradně proti Srbům. Z následujících událostí udělala protisrbská propaganda mimořádnou chvíli.
Na Kosovo přijíždí nový šéf srbských komunistů Milošević. Srbové se zvedli k dalšímu protestu. Jeden z účastníků se prodere až k delegaci a podává novému tajemníkovi svědectví o tom, kdo dal policii příkaz k bití. Tady vás nikdo být nesmí. Tato slova budou později vydávána za projev velkosrbského šovinismu. Ústava z roku 1974 je zrušena a na Kosovu se obnovuje přímé působení srbských státních orgánů. Všechna dosavadní práva albánské menšiny zůstala zachována. Ale většina Albánců se na protest uzavírá do své komunity a vytváří paralelní struktury. Časté jsou demonstrace albánské mládeže. Hnutí separatistů je podporováno z komunistické Albánie a albánskou emigrací ve světě. Na počátku 90. let berou na sebe demonstrace kosovských Albánců vnější znaky demokratických revolucí v evropských komunistických zemích. Byla však cílem občanská práva nebo etnicky čistá republika Kosova. V té době vychází kniha Terorismem k nezávislosti. To už kosovskou scénu ovládla UČK, Kosovská osvobozenecká armáda. Za rok 1998 bylo zabito skoro 400 kosovských Albánců, kteří nesouhlasili s odtržením od Jugoslávie. Ve stejném roce 1998 vláda Spojených států označila UČK za teroristickou skupinu napojenou na organizovaný zločin. Bojovníci UČK jsou vyzbrojováni a cvičeni v Albánii. Albánie tak porušuje chartu OSN a mezinárodní právo. Stává se agresorem. Na mnoha místech Kosova probíhají boje. Milošević, teď už jako jugoslávský prezident, chce získat Albánce ekonomicky. Nevratnými úvěry, výhodnými půjčkami, Albánci nemusí platit daně, elektřinu. Mezi bojovníky UČK jsou skoro 2000 arabských mujahedínů. Zbraně jsou nakupovány z daní, které mezi Albánci po celém světě často vybírá heroinová mafie. Když teroristé začínají prohrávat s jugoslávskou armádou, nabídnou příměří. Když je příměří uzavřeno, využijí situace a obsazují zpět místa, odkud byli vypuzeni. A potom si vyřizují účty s těmi, kteří se stále přátelí se Srby. Ubatil mi na kola, kad jsme si spustili u reku u Očarevo, jeden malý dečko reportiral pištol i chtěl da me ubije. Onaj stari kaže, ne, pusti, kaže, njega ćemo srediti u štab. Pravo su me bacili u jednu sobu. Grudi mi je islomeno. Koliko vas je osoba tuklo? Dve ženske. Jesu mi rekli, kaže, zašto ti ideš sa Milanom Lalićem, sa Špirkom Zlatkovićem, ideš kod njih, piješ kafu, dolazu oni kod tebe, piju kafu. Rekao, ja moram da idem kod njih, jer oni su mi komšije. Policie vysvobodila i tuto albánskou rodinu. Přes měsíc je UČK držela v kozím chlívku. Nedala jim jíst ani pít. Kan
poslednička, meni vas je jedini kompletna Srbija.